Ahoj holky, pojďme si s Leou vyzkoušet nový účes. Bude roztomilý a vydrží celý den. K vytvoření účesu budeme potřebovat 5 obyčejných gumiček, 1 zelenou gumičku, Lein fantastický hřebínek, 2 různé sponky. Nejdříve vlasy rozdělíme na 3 části. Každou část stáhneme gumičkou. Potom všechny 3 copy rozdělíme na 2 části a obě strany zapleteme. Tyto 2 copy zamotáme a vytvoříme z nich drdol. Nakonec drdol upevníme zelenou gumičkou. Účes mazlíčka ještě dozdobíme sponkami. Tento skvělý účes je zábavný, elegantní a vydrží po celý den.